Máme tady legendy od Dynastaru, 88, což je příjemná měkčí hravá lyže, spíš do rozbitějšího a hlubšího sněhu. Na ledu těžko říct, jak by se chovala, ale myslím si, že tam by úplně nepodržela. To je spíš na odpoledne, když napadá hravá lyže, zábavná, čitelná, točivá. I pro ne úplně zkušený lyžaře si myslím ideální volba do nějakých takovýchhle zhoršenějších podmínek.